pro mě fandění znamená, určitě mě to trošku 100% naplňuje, v nějaký emoce jsou to a prostě nedokážu si představit, že bych šel na fotbal a díval bych se nezaujatě, nepodporoval, abych ten klub, to by bylo takový, nevím, každý jiný, ale prostě pro mě by to nebylo takový, si myslím, jako nezafandit si. Znám lidi, co si prostě jdou jenom podívat do divadla a to prostě takový nejsem, že rád si teda zakřičím a zafandím, no, rád pomůžu tomu týmu s tím lepším výsledkům. Když se přiznal, tak já na nějakých 16-17 let, tak jsem se vůbec o fotbal nezajímal. Jeden teda z kamarádů tak mě právě vytáhl na Spartu a prostě se mi tam zalíbilo, líbí se mi ta atmosféra, líbí se mi tam prostě to prostředí, kolektiv, kamarádi a takhle jako. Možná kdyby mě vytáhl, já nevím, na nějaký jiný stadion, že bych vůbec se o fotbal nezajímal. Znamená, že ta Sparta tak nějak, jako se dá říct, přirostla k srdci. Fandím Spartě, protože mě to naučil děda v nějakých 6 letech, takže už nikomu jinému fandit nebudu. A co bys prostě dělal, kdyby jako si nemohl třeba jako kvůli práci na Spartu? Šel bych do jedné práce. Fakt, ale i když teďko nebude třeba tolik možností, ale abych to domluvil prostě tak, že budu chodit třeba 6 dní v týdnu, kdykoliv a pak prostě jeden den si udělám volno na Spartu. Takhle jsem si to řekl. No. Žiju normální život, rodinný a fotbalu, to je jako koníček prostě. Samozřejmě zasahuje do chodu rodiny, že nejsem s malou, viď, že třeba odjedu na 2 dny pryč a nejsem doma, viď, že se nepodílím na té výchově, domácnosti a tak. No tak snažím se dohánět, ale když času moc není, no. Už je někdo na klubu? Jako malí, když jsme byli ve třídě, vlastně, tak každý někomu fandil. Když jsme se také rozhodovali, tak já jsem začal fandit Spartě. No. To byl nejlepší klub u nás, vlastně, nejenom u nás. Měl jméno i v Evropě, v zahraničí, takže... Pro někoho, jako když řekneš třeba, se zeptáš někoho, proč chodí do kostela. Pro mě, oni chodí do kostela a já jezdím na fotbal. Tak fandění určitě mi dává radost i do života, zaspívat nějaký ten chorál, pomoct tomu klubu k vítězství, zůstat u toho klubu, i když se nedaří. Dobrým i zlým, jak se říká. No tak třeba jsem byl nasranej kolikrát, věď, jedeš domů nasranej, ale to tě pak opadne, věď, protože je to jenom sport de facto.
nám to dává jenom opravdu, že to je jako koníček. Pro někoho je to život. Do nějakých 24, 3 let jsem neměl vůbec papíry a potom třeba mě štvalo, že jsme nemohli jet na fotbal. Nebo že se mě třeba řídil furt jen na ten člověk, tak jsem si prostě kvůli tomu udělal i papíry, že tohle to třeba mě změnilo. Kdyby se stalo mně to, co se stalo jedné skupince v Ostravě, tak už bych třeba v životě na Spartu nešel. Prostě jim sebrali vlajku, zapálili, takže já už bych tam třeba nešel. Jenom z tohohle důvodu, jako, že nám vzali vlajku a jako fandil bych pořád, ale už bych nejezdil na zápasy. Vlajka znamená, že vlastně vyjadřujou tu skupinu, no. Prostě to je určitá skupina lidí a pod tou vlajkou jsou oni, no. Teď byli vojáci a měli taky prapory svoje, viď. Rádi poukážem, že tam jsme, no. Tak nějaká ta skupina, nějaký ty vyvrženci pekla, že to jsou nějaký maníci zblatní. Myslím, že něčemu věřím, něco podporuju, tak, nebo někomu fandím, tak bych měl podporovat ten tým na stadioně a ne určitě tím, že budu doma někde sedět u televize a zapnu si počítač, budu psát nějaký hesla na Facebook nebo na různé sociální sítě, to si myslím, že s fanouškovstvím nemají společného. Asi za většinu, když řeknu, že my ty lidi rozlišujeme zhruba na těch 90–95%, kteří se chodí skutečně dívat na fotbal, chodí fandit tomu svému klubu a jdou na ten stadion za cílem sportovního zážitku a prožití. A pak na těch zhruba, já nevím, 5%, kteří prostě jsou pro nás zájmoví, kteří už na první pohled se chovají agresivně a kteří teda tam na první pohled nejdou bohužel jenom za tím fotbalem.
Tak mi nejdu držky! Se nic neudělá! Fanoušek samozřejmě každému v rámci těch emocí, které na tom fotbalu jsou a v rámci nějakého toho svého fandoství, které cítí k tomu svému klubu, tak každému se může stát, že mu tam ulítne nějaké to ostřejší slovo, že tam trošku víc třeba řve, je trošku hlasitější, nadává na rozhodčího, i když by se to nemělo stát, ale samozřejmě toto se určitě každému stane. Ale ten radikální fanoušek, nebo ta osoba prostě, která pro nás se chová neadekvátně, tak je to v té chvíli, kdy jakýmkoliv způsobem začne ohrožovat zdraví, život nebo majetek prostě někoho druhého. V tu chvíli je to jednoznačně ten radikální fanoušek a není to nic společného s fotbalem a je to prostě narušení veřejného pořádku, vandalství, výtržnictví. A je to něco, co na ten stadion prostě nepatří a nepatří to vůbec nikam. Člověk taky se musí dívat nějak na to, aby trochu žil, no, takže když třeba kvůli práci někdy to nevíde, jestli člověk máme dovolenou. Mám z toho radost, když můžu jít na Spartu a pro mě je to nejvíc. Už rodina, jako stejně jako Mačinovi, už mi říkají, že jsem prostě blázen do toho, že tím žiju, no. Jak brečel Vrba, ty král, to mi nasral. Mně se líbil Kolářek, říkal o tom, že na Limberskýho se může učit a na Černochy ne, ty vole. To už mi přišlo docela dost trapný. Offside. To bylo offside, ne? No, ty král. No, ty král. To hrajou dobře, ty zatím. To zkresluje jak svině, já myslím, že to je gól už, ty vole. Ale nebyl to offside, já myslím, že byl, ty vole. No. Hele, tak schválně. Tak sorry, ale to žlutá je za tohle. Čum. To sorry. A tohle taky. Je, já jako nevím, to... Protože zahodil míč, jo? Je? To je žlutá. To je žlutá. Ale ta penalta prej nebyla. To měl aspoň na kouži Za co? Hele, za co byla penalta? Teď mi řekni za co. Čum, za co byla penalta? Já jsem nic neviděl. Čum, za co byla penalta, hele. Za co? Za nic, vole. Protože vzal míč. Ani náhodou penalta. To nebyla penalta. To. A to přidám 3 zápasy 7 bodů. Stárkov. Nohy! A pojďte všichni nahoru a my chceme gól! Pojďte, jeden! My chceme gól! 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 Pojďte, všichni, pojďte! Pojďte! Ruce!
Spartu! Kdo neskáče, není Spartan! Kdo neskáče, tak se fandí, ne, tyhle, tak je, kdo neskáče, není Spartan, tak... Jsem byl koukat na televizi, no, jestli chcete koukat. No, ne, tak se fandí, ne. Jaký ocas, kurva, ty vole, no, slušně. Já se taky nemluvím prostě. Sparta, jaký 3 slova mě napadnou, no je to emoce, vášeň, štěstí,